4, 5, 6. No, to už je na člověče, nezlob se, moc. Co to počítáš, teto? Ale chtěla jsem si zahrát jednu hru, ale na tu je nás tady prostě moc. A hlavně všichni chrápou. Chytrolínko. Vždyť je to pravda. Navíc, já si jdu asi taky schrupnout. Ale počkej, chytrolínko, tak když už seš tady, tak bychom si mohli zahrát něco spolu. Třeba karty. Karty, jo. Co pak by to šlo? No co by ne? A jo, to mi nedošlo. No ale počkej, však ty jsi přece kouzelná, tak proč sebe nezvětšíš? Nebo mě nezmenšíš? To by problém vyřešilo. Když já jsem strašně unavená, já ti sem někoho pošlu, jo? No dobře, ale ať to tentokrát nemá žádné mouchy a hlavně ať je to pořádnej player. Co? No jako blázen do her. Jo, tak. Mouchy, player. Mouchy, player. Moucha, player. Časně vedle. Proboha, co to je za tvora? Yes! Další level dan. Co to bylo, dobrýka? Že by to byl nějaký troll? Tak teda pár přezdívek už jsem v životě měla, ale troll? Haló, ty tam! Já nejsem žádný troll, můžeš si to sundat? Kdo jsi? A kde to jsem? Jsi u mě doma v muzíčku a poslala tě sem za mnou Víla Chytrolínka. V muzíčku? No ale ten já znám, to z internetu, no. No. Tak to ty musíš být teta Květa. Co jsem, no? Hustý. A ty seš kdo? To? Moucha, PC. VC? Ne, PC, chápeš, jako PC, jako, protože jsem crazy do dames, víš? Co? No, jakože, že to, že jsem šílená do her. Vážně? No. To já taky, tak co kdybychom si spolu něco zahráli? Že váš? Odmala jen dřepím na židli, další level mi teď nabídli, jde se na to 3, 2, 1 pic. Neznám jinak nic, do PC her mega blázen jsem, zkus to se mnou natřeme to všem, ovladač je tady, tak už hraj, je to ráj. Proč bejt jak moucha hloupá a v síti se houpat na mobilech, na tabletech? Pořád něco hrajete s unavenýma očima. Ten život svý mouchy má, to já si jdu ven zaskákat kumu a příště panáka. A Cčka nejsou Bčkový, to už dávno kde kdo ví. Ty jsi radši v parku na vzduchu, já mám zase počítač, juchu. Život můj bez jedniček a nul by mi zešednul. Všechny tvý dny prohraný už jsou, cenu dostal jinej. Ou, schválně VR brejle sundat zkus. Genius! Proč bejt jak moucha hloupá a v síti se houpat na mobilech, na tabletech?
pořád něco hrajete s unavenýma očima. Ten život svý mouchy má, to já si jdu ven zaskákat, gumu a příště panáka. A Cčka nejsou Bčkový, to už dávno kde kdo ví. Na mobilech, na tabletech pořád něco hrajete s unavenýma očima. Ten život svý mouchy má, to já si jdu ven zaskákat, gumu a příště panáka. A Cčka nejsou Bčkový, to už dávno kde kdo ví. Já jsem vůbec netušila, že ta realita je taková báječná. No tak to vidíš. Tak co kdybychom si teďka společně zahráli třeba Cčka? Cdčka? Ale... Jak se to hraje? Ne Cdčka, Cčka. Jo! Sakry! Jo, jako, sorry. Prostě jsem dobrá.